Koukáte do celu, 2-1. Tak díky. Dobrý večer všem. Pro mě to je velká čest, že jsem byl pozván předat podrobné stejný kola, co si ho užili po tom finále. Takže pánové, velký dík za publice, perfektní reprezentace, nebudu popisovat, jak to vypadalo v televizi, bylo to strašně cigaret, to mě nevím. Prověřili jste i to, že psychiku máte se mnou stejně jako vaši kvalitu futsalu. Takže ještě jednou díky za město Teplice, podpořte, potleskně, poděkujte ještě jednou. Tak dobrý večer, dámy a pánové, celý příznivci, vítám vás v novém roce. Ten minulý jsme úspěšně zakončili výhrou pohárem a většinou za to našim věrným fanoušům, že nás byli podpořit v Churdiny a moc za to děkujeme a doufujeme, že nás podpoří dále, protože sezona ještě nekončí a my bychom chtěli získat ten hlavní titul, ten hlavní pohár. Děkujeme, že to pro mě se taky dokážeme. Děkujeme moc. Hodně štěstí.